Vážně nechal ležet klíč mezi povlečením. No, výborně. A? Můžete už nahlásit úspěch? Ne, nemůžu. Už se v tom šťouráte od včerejška. Zavolejte si na to nějakého odborníka. Promiňte, já jsem odborník, ano. A tak. Potom ten systém není tak vyspělý, jak si myslíte, nebo jak by měl být, že? Funguje to na jedničku, když se s tím správně zachází. Tahle bedna přenášela trapné rozhovory před našimi hosty. Nezbylo mi nic jiného, než ji vytáhnout ze zásuvky. V zájmu Fürstenhofu. Teď. Jde to. Pane Zonbichlere, vždyť já vás chápu. Já z počítači vyrostl, vy se do toho musíte vpravit. Teda, jestli vám můžu připomenout, tak já tu s počítačem pracuji už léta. A ten starý program jsem zvládal báječně, i bez toho vašeho know-how. Ty dva programy jsou od sebe nahony vzdálené, to se vůbec nedá srovnat. Přesně tak, ten starý totiž fungoval. Ano, tenhle funguje taky, když se pokaždé hned nevytáhne ze zásuvky. Příště prostě sjeďte dolů, vypněte to a když budou problémy, tak... Zřídíte pro nadaci tohle konto, ke kterému budu mít přístup jen já. Mnohokrát děkuju, pane Haunere. Dobře, to podstatné jsme si ujasnili. Takže se uvidíme příští týden. To už se ani neklepe, ha? A to podstatné jsme si ujasnili. Aha, banka v Lichtenštejnsku. Vzal jsi k srdci mou nedávnou radu? Udivilo by mě, kdyby sis nechal vzít z chleba máslo. Co pak je to, falešná nadace? To tě nemusí zajímat. Jak myslíš? Nikomu ani slovo. Opovaž se o tom jen náznakem zmínit před Sylví. A co za to dostanu? Klid, bratříčku, můžu občas říct nějaký ten žert. Jen když je dobrý. Wernere, chtěli jsme si vypít čaj. Ano, už jsem na cestě. Poslyš, a co jsi ode mě chtěl? Pomocné síly v kuchyni mají chřipku, potřebujeme výpomoc. Obrať se, na Alfonze má seznamy pomocníků. Bene, ty jsi na mě pískal? Co? Jistě, že ne. To ten papoušek. Kdo vůbec jsi? A od koho ses naučil ty drzé triky, Ode mě určitě ne. Baron von Tiesenhausen si zařizuje v knížecím apartmá zoo. To je 3. klec. Tak ahoj. Emo, kvůli posledně... Je mi líto, že jsem byl hrubý. A chci se s tebou dál přátelit. To mě moc těší. Vážně. Mohli bychom spolu něco podniknout. Co jdi do kina? Dobrý nápad. Nebo do zoo, ale pak trvám na tom, aby šel tenhle zelenáč s námi. Uvidím, co se dá dělat. A neviděl jsi náhodou někde Felixe? Není v kanceláři? Potom asi bude v bytě. Jistě, dobrý tip. Díky. Měj se. André se to pokusil ještě urovnat, ale bez šance. Ale udat vlastní matku, to přece nejde. Třeba to váš syn vůbec tak nemyslel a řekl to jenom v prvním návalu zlosti. I když jste mu samozřejmě měla říct, že přichází v úvahu jako dárce. Já vím. I přesto, Alfonzi, v rámci rodiny se něco takového řeší jinak. No, to máš pravdu. Jestli chcete, tak si s ním můžu promluvit. Ne, to je od vás moc milé, ale potom by si mohl myslet, že osnuju nějaké spiknutí. Opravdu vám nemůžeme pomoct.
Bohužel ne. Mám strach, že by to nepomohlo. Ale děkuju. Prostě jsem rozbila příliš mnoho porcelánu, to už nejde poslepovat. Já musím jít tudy. Tak dík, že jste mě vyslechli. Je mi jí líto. V její kůži bych nechtěla být. No. I když se do té situace dostala sama. Ale udání to je přeci jen příliš. Já. Hildegardo, jsem rád, že my takové problémy nemáme. To můžeš klidně říct nahlas. Víš, svým způsobem, Evelyn, chápu. Když člověk zažije, jak jeho vlastní dítě bojuje se smrtí, pak reaguje iracionálně. Vím, o čem mluvím. Už jsi zažil něco srovnatelného? Robert daroval část svých jater na transplantaci, aby zachránil život sestřenici. A došlo ke komplikacím? Až po té operaci. Robert se nešetřil, složil se a málem umřel. Příšerné. Ano, ležel v komatu. Dlouho to vypadalo, že je duševně postižený. Ale Miriam ho přivedla zpátky. Síla lásky. Přesto jsem jí to hrozně vyčítal. Nechtěl jsem, aby moje dítě jen vegetovalo. Nakonec se ukázalo, že trpěl nedostatkem pocitu, alexithymii. To je taková emoční negramotnost. Ale vyléčil se. Díky lásce k Miriam. A proto myslím, že na Evelyníně místě bych jednal stejně. Paní Konopková je i lékařkou paní Tarašové. Podle zákona je její povinností informovat každého dárce, i když je to její syn. Jo. Krev není voda. A kdo jedná vždy, jak žádá zákon? Je něco, co bych měla vědět. Ale to ne. Už jsem toho prožil tolik, že mi nic nemůže být cizí. Pro mě nemusíš být svatý. Hlavně, že jsi ke mně upřímný. To přece jsem. Vážně. Můžu se spolehnout? Ano, 100%. Víš,